pokud teď pojedete po dálnici D5 ve směru na Rozvadov, na 106. kilometru právě v tomto směru je neprůjezdný levý jízdní pruh. Na místě silničáři opravují silnici, při hustším provozu se tu mohou začít tvořit kolony. A kolony se tvoří také v Ostravě, a to na silnici první třídy číslo 11 v Rudné ulici, kde se střetla dvě osobní auta. Na místě zasahují i záchranáři, projíždějte proto velmi opatrně. A nehoda dvou osobních aut i nadále překáží na silnici první třídy číslo 57 ve Valašských Kloboukách v ulici Broumovská. Tam čekejte také krátké zdržení. Omezení je potom na trase Plzeň-Žatec, a to u obce Strojetice. Silnici první třídy číslo 27 tady silničáři také opravují, a to samé při silnějším provozu se tu mohou začít tvořit kolony a můžete se zdržet. A ještě jednou míříme mezi Lužnou a Lidečko na silnici číslo 57. Tam pracují silničáři, opravují tam most. Doprava je řízena Kyvadlovy a v průběhu dne se také můžete zdržet. Teď jenom krátký pohled do hlavního města, jak to vypadá s provozem krátce před 7:30. Stále v Holešovičkách ve směru do centra popojíždí kolona, která popojíždí až na most Barikádníků. Pokud vyjíždíte z Prahy, tak byste se zdržet neměli. Teď už bylo 7:30. Slovo dostávají další zprávy. Hezké ráno.